Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení posluchači. Dnes máme 6.11.2020 a vy uslyšíte bleskové zprávy ve zkrácené formě. A sice máme pro vás připravenou svodku od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruska je vesna. Svodka je ze čtvrtka 5.11. z nočních hodin a je stále aktuální. A máme tady první zprávu. Trumpův štáb si stěžuje na demokraty, kteří schovávají volební lístky. Ve štábu prohlásili, že představitelé demokratické strany utajují proceduru zpracování volebních lístků. No a náš mainstream jim v tom řádně sekunduje. Byla zveřejněna Achillova pata amerických prezidentských voleb. Korespondenční hlasování umožňuje rozsáhlé podvody. A jsme na Ukrajině. Ve straně Sluha národa avizovali v uvozovkách reset nejvyšší rady. Předtím Zelenský předložil návrh zákona o odvolání soudců ústavního soudu. Náhled do budoucnosti. Slovinský premiér Janez Janša blahopřál Trumpovi k vítězství ještě před zveřejněním oficiálních výsledků. OBSE obvinili Trumpa ze zneužívání služebních pravomocí. Ve zprávě vypracované podle výsledků pozorovací mise OBSE se mluví o nepřátelské rétorice mezi oběma kandidáty. Tajemství demokracie v Detroitu požadují demonstranti sčítání hlasů. Desítky lidí přišly k budově Centre TCF v Detroitu, kde se zpracovává nevelká část volebních lístků. Vědci objevili další možný symptom koronaviru, tentokrát poruchy sluchu. Zpráv o dalších a dalších symptomech přibývá stejně rychle jako zpráv o nových případech. Je symptomem nákazy koronavirem už opravdu každá odchylka od běžného fungování organismu? Lze tu záplavu v uvozovkách zaručených zpráv od vědců ze všech koutů světa brát ještě vážně? Asi těžko. Volby v USA. Kdo převezme kontrolu nad jaderným arzenálem? Co je to za skupinu přátel z amerického politbyra, kteří budou o takových věcech rozhodovat? Z jednotek ukrajinské armády v Donbasu přicházejí velmi pestré zprávy. Zranění zadku, přelámané kosti, svévolně opuštěné pozice. Vyplývá to z kompletní zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Hotové peklo v největším syrském městě. Nelidské stvůry zabíjely děti a ženy. Dokud nepřiletěla letadla ruského letectva, byl zveřejněn překlad výpovědi jedné Syřanky. Lugansk názorně předvedl jednotu Donbasu a Ruska. Právě naše jednota a semknutost činí naši společnou vlast Rusko velikou. Proti politickému islámu. Rakousko vydalo výzvu Evropské unii. Evropa začíná procitat zmrákot falešné tolerance. Krymský scénář pro USA. Za co vlastně bojují obyvatelé Portorika? Na pozadí voleb v USA probíhá událost připomínající v uvozovkách krymský scénář. Rozdíl je pouze v tom, jestli jde o ostrov nebo poloostrov.
SU-57 proti F-35 neviditelný proti neviditelnému. Rusko ani trochu nezaostává za vyspělými zeměmi ve vojenských technologiích. Počínání znesvářených volebních táborů v USA tlačí zemi k občanské válce. V mnoha státech velmi bedlivě sledují volby amerického prezidenta. Co se stane s rublem v případě Bidenovy výhry? Demokrata dělí od vítězství pouhých 17 hlasů volitelů. Biden se už chystá převzít moc. Bidenův tým už zprovoznil v uvozovkách internetovou stránku přechodného období. Peking učinil prohlášení ohledně voleb v USA. Vypadá to, že i v Číně spočítali hlasy dříve než v samotných Spojených státech. Vyjádřili naději, že nový pán Bílého domu bude vstřícnější k Číně a vzdá se konfrontace ve prospěch vzájemného respektu a vzájemně výhodné spolupráce. V Oregonu byl povolen heroin. V úterý 3. listopadu byla i tato otázka předmětem hlasování. Zatímco se dramaticky rozhoduje mezi Trumpem a Bidenem, bylo v USA dosaženo dalšího smutného rekordu úmrtnosti na COVID-19. Pětina všech světových úmrtí na koronavirus připadá na USA. Trumpův štáb oznámil podvody a falšování voleb. Advokát Rudy Giuliani, který se nyní nachází ve Filadelfii, prohlásil, že sčítání hlasů ve městě bylo absolutně nezákonné. Karabach. Bojové skupiny Azerbajdžánu byly zlikvidovány během útoku, informuje o tom karabašská armáda. Volby v USA. Klíčový stát Nevada otálí s vyhlášením výsledků. Biden už má téměř jistých 264 ze 170 nutných hlasů. Trump má pouze 214, ale má ještě několik států v záloze. Do Portlandu byla vyslána Národní garda USA, policie nezvládá dav ulicích. V noci ze 4. na 5. listopadu se ulice Portlandu opět staly velmi nebezpečnými. Koronavirus v Rusku. Počet zemřelých za celou dobu epidemie se v Rusku začíná blížit ke 30 tisícům. Biden informoval, co udělá jako první krok ve funkci prezidenta USA. USA se vrátí k dodržování Pařížské dohody o klimatu, od které odstoupil Donald Trump. Demokratický kandidát naprosto nepochybuje o svém vítězství. Tato zbraň se stane strašlivou silou. Turecko a Ukrajina ukázaly super zbraň. O provedení prvního úspěšného testu útočného těžkotonážního dronu Akinci se psalo už v roce 2019. Na ruském ministerstvu zdravotnictví oznámili, že chybovost testů na koronavirus není dána kvalitou testů, nýbrž nesprávným způsobem odběru vzorku. To vysvětluje množství případů, kdy negativně testovaný záhy naplno onemocněl na COVID-19. Je to jaderná hrozba pro celou Evropu. Litva vydala prohlášení. Odsuzujeme nezodpovědné kroky Běloruska, které zvyšují jadernou a ekologickou hrozbu pro Evropu. Vyzýváme k zastavení spuštění jaderné elektrárny, dokud nebudou splněny ty nejvyšší standardy jaderné bezpečnosti a ekologické požadavky.
Bělorusko uzavřelo hranice a vytváří regionální štáby. Lukašenko se odhodlal k vážnému rozhodnutí, které má silně omezující povahu. Území Běloruska je uzavřeno pro cizince. Nejde o rozhodnutí motivované politicky. Jeho příčinou je situace s koronavirem v Evropě a fakt, že ani Bělorusko se dosud nenachází za vrcholem epidemie. Ukrajinští vojáci pro výstrahu oběsili uprchlého námořníka. Pokus vojáka z 36. brigády, který opustil jednotku a uprchl do Polska, skončil tragédií. Návrh Leonida Kravčuka předat Ukrajině kontrolu nad hranicí, demilitarizovat celý Donbas a uskutečnit volby podle ukrajinského zákonodárství. V Moskvě reagovali podle očekávání. Návrh je v rozporu s minskými dohodami. Není důvod kvůli němu svolávat normandskou čtyřku. Spletli jste si dobu. Dohoda již byla dávno podepsána. Taky plňme. Nevymýšlejme nové návrhy. V Rusku bylo zakázáno chodit na pláže se psy. Nyní se uvažuje o zmírnění tohoto zákazu. Nejspíše budou vyhrazeny pláže pro rekreaci lidí se psy. Končíme s falešnou tolerancí. S islamismem v EU je třeba bojovat, řekl rakouský kancléř Sebastian Kurz. Má v úmyslu učinit toto téma jedním z hlavních na nadcházejícím summitu Evropské unie. Smartphone a umělá inteligence dokáží spolu diagnostikovat koronavirus, dokáží dokonce odlišit nemocné bez příznaků od zdravých. Dánsko oznámilo novou mutaci koronaviru, která atakovala populaci norků. Země se rozhodla zlikvidovat všechny norky v zemi. Podle slov profesora z Kodaňské univerzity by se Dánsko mohlo stát evropským Wuhanem. Izoloval se společnicemi v hotelu a vládne na dálku. Německým úřadům se nedaří vyhnat thajského krále. Odjet z Evropy do vlasti se monarcha nejspíš nechystá. Německo se díky tomu ocitá v nepříjemné situaci. Putin změnil výnos o uznávání dokumentů Doněcké a Luganské republiky. Od nynějška se budou uznávat dokumenty vydané v republikách Donbasu bez zjišťování občanství jejich držitelů. Porošenko dal Zelenskému 72 hodin. Zdůrazňuji, je to zločin a hodnota tohoto zločinu každým dnem narůstá, prohlásil Porošenko. Jedná se o požadavek otevření vládních nemocnic pro pacienty, na které se nedostalo místo ve stávajících nemocnicích. Rusové vybírají čím dál více hotovosti. Tendence nárůstu množství hotových peněz mezi obyvatelstvem je zřetelná po celém světě. V Izraeli objednali v Rusku 1,5 milionu dávek vakcíny proti koronaviru Sputnik 5. Byly zničeny štáb, kasárna a technika s municí. Azerbajdžán oznámil těžké ztráty arménských ozbrojených sil. Bývalý člen Doněcké domobrany Chodakovský se vyjádřil na adresu ukrajinských banderovců. Bývali by udělali lépe, kdyby si vydupali jakousi autonomii poblíž polských hranic a nesnažili se ovládnout celou Ukrajinu. Dnes už se situace dostala do polohy, kdyby Ukrajina měla už konečně pochopit, že my nejsme oni, a neškodilo by, kdyby to pochopili i v Rusku. Zpátky už to nepůjde. Lukašenko zakázal lékařům, kteří odjeli pracovat do Polska, návrat do Běloruska. Lukašenko připomněl, že před několika dny v Polsku oznámili úmysl zvát k sobě lékaře ze zahraničí.
Trumpova prohlášení podkopávají důvěru v demokracii, říkají v OBSE. Tvrzení Donalda Trumpa o problémech se sčítáním hlasů jsou nepodložená, ujišťují pozorovatelé. Ukrajině hrozí vážné problémy s Evropskou unií a Mezinárodním měnovým fondem, říká ministerstvo financí. Toto riziko vzniklo v souvislosti s rozhodnutím ústavního soudu o částečném zrušení protikorupční reformy. V Rusku si troufli odhadnout konec koronavirové pandemie, mluví se o červnu, ale za příznivých okolností by to mohlo být i dříve. Volby po Americku. V Pensylvánii se zázračně objevily zmizelé hlasy v Bidenův prospěch. Pokračuje sčítání hlasů z voleb, které proběhly 3. listopadu. Množství stížností a nejasností vysoce překračuje obvyklou normu z předchozích let. Rodiny syrských ozbrojenců, kteří zmizeli v Karabachu, se obrátili na Erdogana. Byl zveřejněn překlad jejich výzvy šířené syrskými opozičními listy. Některé evropské země hlásí nové koronavirové rekordy v Rakousku a v Polsku. Stejně jako na Ukrajině byly zaznamenány rekordní hodnoty množství nových případů. Je to podvod. Trump podává žaloby ve všech státech, kde vítězí Biden. Prohlásil, že je připraven po právní stránce zpochybnit sčítání hlasů ve všech státech. Na Ukrajině oznámili totální rozkradení státních rezerv a katastrofální stav státních podniků. Rozsáhlá revize za účasti všech kompetentních orgánů probíhala poprvé za posledních několik let. V nejvyšší radě trvají na rozhovorech s Ruskem ohledně nákupu vakcíny proti koronaviru. Ukrajinští vrcholní politici znovu staví své politické ambice nad životy milionů občanů země. Soud v Michiganu na Trumpovu žádost vynesl rozhodnutí ohledně přepočítávání hlasů. Trumpův štáb podal žalobu na nemožnost přístupu ke kontrole sčítání. Maďarsko zahájí import ruské vakcíny proti koronaviru už v nejbližší době, informuje o tom agentura Reuters s odvoláním na video prohlášení maďarského ministra zahraničí Pétera Sciarto. Na Ukrajině vysvětlili srovnání Donbasu s rakoviným nádorem. Reznikov prohlásil, že urážlivým srovnáním měl na mysli, že je potřeba mluvit pravdu. Útok byl utopen v krvi. V Karabachu byla zlikvidována obrněná technika a speciální skupiny. Azerbajdžánské ozbrojené síly podnikly v různých částech fronty pokus o útok. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se fajn, užijte si víkend a brzy naslyšenou.